Otylko. No. Jak se máš? Ahoj, Otylko. Ahoj, Otylko. Kdy přijdeš? Jak se máš? A užij si Vánoce. Asi ti dáme taky něco. Dárečky. Dárečky. Co dáš Otylce? Dáreček koník. Co dáš Otylce? Koník. Dáreček. Dáreček. Co dáš Otylce? Dáreček. A já taky dáreček pony. Jo. A domeček. Tak jo. Co? Ahoj, Oti. Haló, Moti. Nastavuj Naniku. Pozdravuj Maria, jo? Maria. Dobrý, ticho. Jo, čau. A Marka, ahoj. Marka. Otilu, ahoj. Čau. Já se jmenuji. Čau, Oti, pozdravuj Maria a Otilu. Do bazénku. Aj Aničku a Verču. Pojď Verču. Tak. A on žije, on se bojí. Verča ti kůň donese a bude to klid. Jo? Jdeš tudy. Marku, máš doma taky toho kapra? Jo. Kam jsi to dali? My ho máme v vaně. Pojď sem. Pojď.